Čau lidi, vítám vás u svého dalšího videa z hry NHL 21. Po dlouhé době tady máme konečně další díl za našeho golmana. A je to také náš debut v rámci NHL, je to hned druhý zápas za Anaheim. Nechali si mě v rámci základní, řekněme, sestavy. Nechali si mě nahoře, nešel jsem hnedka na farmu s tím, že ale nejsem jednička tohoto týmu, jsem v tuto chvíli náhradník. Ale přesto všechno se už do druhého zápasu zapojím, takže uvidíme, jak nám to samozřejmě půjde. Ještě předtím, než se pustíme do samotné akce, tak tady pro vás mám velice důležitou součást tohoto videa. Protože tohleto video je sponzorované společností Sazka, přesně Sazka eSport, což je samozřejmě odnož téhleté obrovské společnosti a ta si pro vás připravila velkou vánoční soutěž. O co se jedná, to naleznete i v popisku tohoto videa, no a můžete se zúčastnit a získat spousta zajímavých předmětů. Jediné, co stačí udělat, je zamířit na stránku v popisku tohoto videa, no a z ní se už přesunete na to potřebné. Jak můžete vidět, vše podstatné tady naleznete, což znamená, naleznete tady, o co hrajeme, jako je třeba herní počítač Alza Gamebox RTX 2060, také PlayStation 5 nebo Xbox Series X, no a spousta dalších věcí. A jediné, co stačí udělat, je v podstatě dvakrát kliknout, a to na Facebookový profil Sazka eSport a na jejich Instagramový profil. Pokud tam zanecháte like a případně tady follow na Instagramu, tak se vám tady vlastně splní tady tyhle ty dva požadavky a v ten samý moment budete, řekněme, zapojení do tohoto slosování. Máte na to ještě dost času, celá tahle ta vánoční soutěž končí 22. prosince ve 23:59, poté se bude losovat, no a v průběhu, řekněme, konce roku až začátku toho příštího, tak vám případně herní konzole PlayStation 5, Xbox Series X, počítač a spousta dalších věcí přijde přímo domů, takže budete mít takového požděného případného Ježíška. Věřím, že vás tady tahleta soutěž zaujala, protože například konzole jsou v dnešní době opravdu hodně těžko sehnatelné, takže aniž byste je museli kupovat, je tady můžete dokonce zadarmo získat a to řekněme jenom díky tady těm dvou vstupním požadavkům. Díky moc Sazce, že mě chtěla zapojit do tahleté soutěže a vám diváci držím palce, ale teď už zpátky tady do akce. Pokud jste byli včera na streamu, tak víte, že jsem za golmana hrál. Zkoušeli jsme tam různé nastavení, zkoušeli jsme tam různé obtížnosti, zkoušeli jsme tam různý styl hry jako takové. V současné chvíli hrajeme na dvojku, co se týče té arkádovosti až simulace, a jedeme na semiprofesionální obtížnost, což by mohlo být fajn. Uvidíme, jestli tomu tak opravdu bude nebo ne. Každopádně si dnešní zápas prostě zkusíme užít a třeba to nějakým způsobem dopadne a vyhrajeme, protože Anaheim svůj první zápas teda nevyhrál, takže uvidíme, jestli alespoň tady tenhle ten druhej s námi v brance už bude úspěšnější, protože pokud by tomu tak nebylo, tak no uvidíme, jak to celé dopadne, každopádně pojďme na to, nebudeme teďka v tuhle chvíli zdržovat, je to sice náš debut, takže tady tenhle ten filmeček je super a určitě z toho bude miniatura, ale to důležité je až samotná předvedená hra. A já budu teda doufat, že se to nebude sekat, protože zatím se to trošičku teda seká ten obraz. Jak kdyby to teďka to NHL úplně nestíhalo. Každopádně úspěšný první zákrok v NHL. Proč pak se nám to tak seká? V tom nastavení se nám to neseká. To je zvláštní. Tak snad to bude jenom nějaký teďka v tuhle chvíli výpadek chvilkovej, protože včera na streamu se to nesekalo. Vy jste si na to stěžovali u předposledního dílu Be a Pro, tam jsem na to koukal až záznam, že se to trošičku sekalo, tak doufejme, že dneska to pojede všechno tak, jak by mělo. To znamená, že to pojede na co možná nejvyšší plynulost a na co nejvíce FPSek, tak aby to šlo chytat, protože zatím je to teda docela zvláštní, tyjo, že se to teďka v tuhle chvíli tak trošku seká. Hrajeme samozřejmě zase na PlayStation 5, takže výkon by tam chybět rozhodně neměl. Tady v tomto případě si myslím, že pokud by někde byl problém, tak by to bylo spíše u střihové karty. Ale kdo ví. Každopádně už i na druhé straně tam proběhly nějaké úspěšné první zákroky, takže zatím ani Anaheim, ani Arizona se nedostala k prvnímu gólu. A tohle bude offside. Tohle bude offside, takže Keller se neprosadí. Evidentně je to v té hře, protože v tom filmečku se nic nesekalo. Takže doufejme, že to bude potom pro vás koukatelný a teďka pro mě samozřejmě hratelný, protože by bylo blbý, kdyby se to sekalo nějak víc. Tohle byla každopádně dobrá střela a je z toho gól. Tam obránce tak si hezky dojel tenhle ten kotouč a nechal si ho hezky zavést až za branku, nebo spíše až za záda svého vlastního brankaře. Tohle se samozřejmě arizonským úplně nepovedlo, my z toho každopádně těžíme, jsme za to samozřejmě rádi, protože, jak říkám, my tady ten zápas určitě chceme nějakým způsobem vyhrát. V té přípravě jsme měli jednu výhru a dvě prohry, s tím, že ta výhra byla s čistým kontem. Na druhou stranu bylo to v tom semi-pro a na třetí jakoby úroveň té simulace.
a měli jsme blbých 7 střel, to bylo strašně zvláštní, tak jsme potom zkusili další zápas, kdy už jsme dali tu arkádovou na dvojku a v ten moment tam jsme prohráli, ale bylo zase daleko víc zákroků, daleko víc šancí, daleko větší samozřejmě zábava, takže stále si nejsem jistý, jestli tady tohleto nastavení bude to správný. Je dost možný, že i dneska se bude střídat zase míň. Na druhou stranu myslím, že v tomto zápase se začalo střídat až ve druhé třetině, takže uvidíme, jak to celé bude. Každopádně, jak říkám, já teďka v tuhle chvíli se budu samozřejmě snažit hlavně teda vyhrát tenhle ten zápas, tak abych svému týmu pomohl k úspěchu. A je zvláštní, jak se to seká vždycky, když vystřelíte. Jako to může být docela problém dneska v tomhle videu, ale uvidíme. Uvidíme, jestli to problém bude nebo ne. Ono by bylo škoda, kdyby zrovna v našem takhle úvodním zápasu, tak bychom měli problémy takhle s technikou, řekněme. Můžeme se samozřejmě vymlouvat na nervozitu, že je ten hráč nervózní, tím pádem se mu všechno takhle nějakým způsobem zasekává, ale to je samozřejmě něco, co není úplně pravda a vy to všichni určitě dobře víte. Ale teďka zase jako máme dobrý tlak, tady Anaheim se teďka hezky usadil v tom útočném pásmu, byly tam dvě, tři zajímavé střely, sice všechny vedle, ale těsně vedle. Takže přesto, že se nepočítají do, řekněme, záznamu tohoto utkání, nezapíšou se jako střely na branku, tak to důležité zkusili a to jsou tady tyhle ty střely. Tady tenhle ten zákrok byl hodně, hodně důležitý, protože to šlo hezky nahoru. To, kdyby šlo na mě, tak už jsme dostali góla, tam jsem si téměř 100% jistý, že by to nevyšlo. No a podívejte se na to, 6-1 na střely. Tohle bude 7. střela, takže Anaheim zatím přestřílel svého soupeře. A jde o to, aby my jsme to teďka v tuhle chvíli potvrdili nějakým případným dalším zákrokem, tak aby jsme zbytečně nedostali svůj tým pod tlak. Zatím nemusíme chytat, zatím prostě se všechno jako vyvíjí dobře, zatím se to všechno vyvíjí na druhé straně kluziště. A to důležitější bude ale samozřejmě těch pár zákroků, které tady asi přijdou. To naštěstí nedopadlo. Což můžeme být samozřejmě jedině rádi. A tohle byl dobrý zákrok. Další dobrý zákrok, hezká střela. V arizonské brance tam teďka v tuhle chvíli ve vodí brankař a tím to zvládá skvěle. Se každopádně dostáváme do posledních 3 minut první třetiny, stále pouze s jedním zákrokem. No, zatím to teda vypadá, že prostě těch zákroků bude zase strašně málo. To mě mrzí. To mě mrzí, že prostě ta hra není teďka v tuhle chvíli úplně dobře uspůsobená, co se týče toho nastavení, protože já bych prostě chtěl mít ne úplně těžkou výzvu, protože prostě víte, jak to dopadlo v rámci Ligy mistrů a podobně. Ale zároveň bych prostě chtěl jako si nějaký ty zákroky přičíst, protože jako jestli skončíme po první třetině s jedním zákrokem, tak to bude dost trapný. To bude jako dost trapný a hlavně prostě se velice rychle zase dostaneme do situace, ve které dostaneme gól a jsme hnedka na 50% úspěšnosti a to prostě nechcem, že jo, takže uvidíme. Každopádně teďka už se tady nacházíme v posledních 15 sekundách, předpokládám, že tady ještě možná nějaká rychlá střela přijde, ale ne, pokud teda to teďka takhle krásně zvládne náš obránce. No a to, co jsem nechtěl, aby se stalo, tak se taky nakonec teda vyplnilo. Máme z toho teda pouze jednu jedinou střelu na naši branku, s tím, že to je teda samozřejmě náš úspěšný zákrok, ale 10-1 na střely, no nevím, no. Musíme pokračovat dál, lidi, ale nedá se svítit. Myslím si, že v tomto případě taková ta série za golmana prostě bude taková zvláštní finál 21, protože tahle ta hra zatím tak jako vypadá celou dobu, jo, že prostě je tak zvláštně jako uspůsobená. Takže kdo ví, jak to teda bude. Tyčka, dobrá střela. Rákel to tam hezky zkusil prostřelit. A tohle byla krásná nahrávka, tam vůbec nikdo z obránců nebyl. Ale brankář dobře zareagoval a zkusil to tam hezky vypíchnout, což se mu nakonec teda povedlo. Tohle nebude střela, Kessel tam byl v dobrém místě, ale tentokrát Phil nedokázal vystřelit. Teďka teda Keller znova na Kessla. Landeskog. A ani tohle není střela. Tady se možná mohlo jít už rovnou dolů, ale zatím je to bez střel. Zatím je to prostě bez střel. Protože tentokrát obrana funguje skvěle a Arizona se na to zatím nedokázala úplně přizpůsobit, zatím stále dělá to samé, to znamená, že tam ještě nahrává v ten moment, když už by teda měla spíše střílet, protože potom je většinou semletá a ve finále už ani nevystřelí. Teďka dobrý forček, tam jeden z našich hráčů tam sestřelil jednou ze soupeřů. Takže pan Landeskog má docela prostor.
Dobrý, máme zákrok. Myslím si, že teda máme zákrok, já si myslím, že tam jsme museli zareagovat. No, a zatím teda dva zákroky podle všeho, jako, no nevím, no. Landeskog 19 minut už na ledě a ani jedna střela, to by se v reálném zápasu asi nestalo. Jau, teďka taky dobrý se střel. MPR teďka v tuhle chvíli už asi podrží, což udělal asi správně. No a vypadá to na docela rychlý zápas takovou, jako málo přerušení, málo střel, tím pádem se celý ten zápas strašně rychle posouvá. Man Larsson, to je jeden z těch střelců, který mě prověřil. Jeden z těch dvou střelců. Tohle daleko. Tohle daleko, tam bychom měli být my. Pozor na nějaký forček, který by teďka Arizoně mohl teoreticky vyjít a nakonec také vychází. Dobrý. Tak, tohle byl důležitý zákrok, to se nám povedlo. Nestáli jsme úplně útočky, na druhou stranu tam je to takový vždycky o tom, že když stojíte útočky, tak to taky může být ve finále velký problém. No a hnedka šance na druhé straně. Tohle bylo super, hezký rychlý přenesení hry zpátky do útoku. 5-4 na vazování pro Anaheim, takže pro nás, teď už tedy 5-5, Arizona vyhrála další vazování, takže po 10 vazováních je to pade na pade. Tady hráč měl docela dost prostoru, ale zase špatná nahrávka. Tím pádem hnedka otáčíme hru. Kessel tam se teďka dobře vrátil, tak aby pomohl. Keller. Co bude vymýšlet Keller? Keller nachází Landeskoga, ale Landeskog nevystřelil. Tam by mohl být problém, tyjo, v ten moment, kdyby vystřelil, protože on by to smířil, podle mě, předpokládám, to je pravé tyčce, já jsem tam sice přesouval, ale mohl by to být velký problém. Teďka škoda, že jsme nedokázali využít tuhle tu situaci na druhé straně, protože tam to bylo téměř, řekněme, do prázdné branky. Tohle je jasný, že soupeřící brankář rozehraje, tam nebylo o čem, tam v tom případě bylo dost prostoru a nikdo o tom nenapadal, takže proč zbytečně vhazování v obraném pásmu. Zase Phil Kessler. Tyčka. Tyčka mě pomohla. Moje lapačka v tomto případě byla až příliš pomalá. Tam jsem byl hodně daleko od toho, abych tam případně nějakým způsobem zareagoval. Tak a teďka teda rychle prejít, zatím to jsou jako furt plně jenom ty dvě střely. Jako ani na druhé straně se zase tolik nestřílí, ale aspoň nějaký střely tam jsou. Erland. Pojďte mi to tam nahazovat, kluci, klidně, ať mám nějaký zákroky. Tak. Děkuji. Pozor na Arizonu, si nám teďka trošičku usadila v našem obraném pásmu, ale nakonec to už vypadá zase dobře. Tady už by to snad hráči měli zvládnout, ale pozor, nakonec možná ne. Ještě je tady nějaké to zaváhání, ale teď už jsme dobrý. Teď už jsme dobrý, aspoň do středního pásma, to je důležitý. Jak nevyhodili do toho středního pásma, tak to samozřejmě byl problém. No a tohle byla poslední střela téhle té třetiny. Zajímavá, myslím, že tam byla zase velká šance na ten případný druhý gól, ten ale nevyšel. Já jsem teda na čtyřech střelách, s tím, že soupeř jich má 16, takže v tomto případě i my jsme povolili v těch střelách, protože po první třetině jsme jich měli 10, po druhé tady 16, to znamená ve druhé třetině 6 střel. To znamená polovina toho, co jsme dali my, protože, nebo co dali soupeři, protože ti dali tedy v tomto případě ve druhé třetině 3 střely. No a chce to, aby tady Landeskog to zkusil, prostě nějak, aby jsme si tady připsali ty zákroky ještě nějaký. Samozřejmě ideálně, aby nedal góla, protože pokud by dal góla, tak by to byla samozřejmě škoda, to by se mi nelíbilo. Tak my se teďka do útočního pásma nedostaneme, ale to nevadí, my stále vedeme sice jenom o jeden gól, což je takový hodně jako hubený vedení, ale vedení to samozřejmě je. A znova Phil Kessel, Landeskog ve středním pásmu. Snaží se dostat do útočného pásma, ale tam bylo příliš moc hráčů, znova. No, tam jeden z našich obránců se střelil, ale Landeskog se přece dostává ke kotouči. Teď jeden z našich obránců, s číslem 2, tak dobře zablokoval tuhletu střelu, takže ani na ní jsem nemusel teďka v tuhle chvíli reagovat. Phil Kessel ještě jedna rychlá klička a Landeskog. Pro něj první střela v tomhle zápase. Jsem radši rozehrál a nakonec to vešlo dobře. Jako neříkám, že v debitu NHL bych jako nechtěl nulu, to by bylo určitě fajn, ale já chci hlavně ty zákroky teda upřímně. A je tam, ale
No, tam se hodně těch hráčů našich pohybovalo okolo toho brankoviště, tam si myslím, že z toho možná bude ten problém. Ale teoreticky v rámci té střely tak mu nic nebránilo, ale rozhodčí v tomhle případě bez nějakých kompromisů, bez nějakých videí nebo podobně, tak netka odpískal tady tenhle ten gól. Hraje se docela dost do těla, na to jak se málo střílí, tak je 12 osobních soubojů na jedné i druhé straně. Takže ani Anaheim, ani Arizona se tady tohle vůbec nebojí a snaží se hrát do těla. Kočka, která ale Arizoně nevyšla. Tady bereme kotouč a znovu vyvážíme z našeho obraného pásma. Z té na levé straně teďka nedostane nahrávku, naopak Pearson jede dál. Stále Pearson teď už je jeden z spoluhráčů a tohle vypadalo všelijak. Ten kotouč se tam tak nějak plachtil a vlítal okolo branky a její čáry. Nakonec z toho nic nevyšlo a Hamilton teď tady zaváží do našeho obraného pásma. A je to vyrovnání. Já si myslím, že tam se to nějak hloupě odrazilo. Já si myslím, že tam to mělo jít nahoru, ale jeden z našich hráčů to tam bohužel tak nějak asi sklepl dolů. Ještě jednou se na to můžeme podívat. Nevím, popravdě. Vůbec nevím tady v té rychlosti, jako jsem vůbec zatím nezaregistroval, jak to tam vlastně teda šlo. Tady se taky nejsem teda jistý, že to uvidíme. Jo, tak tady to uvidíme dobře. Ne, bylo to asi čistý průstřel, tak to jsem měl jít dolů. Ale bohužel jsem teda dolů nešel a Arizona z toho těží gólem. Necelých 10 minut, nebo více jak 10 minut tedy před koncem třetí třetiny. A máme tady znova teda tenhle ten zápas rozehraný na, řekněme, remízový stav. Doufujeme, že tady tenhle ten remízový stav ale tady dlouho nebude, že to budeme tady znovu my. A debit s nulou tedy nepřijde. Bohužel v tomhle případě tak měl jsem jít dolů těma betonama, měl jsem tam naklapnout. To jsem ale neudělal. A díky tomu tady Arizona dává gól. Tady máme ale dost prostoru. Tentokrát to, ale ta střela nebyla. Přesto všechno znovu, teďka hezky před brankou jsme se zase objevili. Stále držíme kotouč, tohle je dobrý tlak. No ale u toho mantinelu, tak tam je to většinou těžký. Přesto všechno, ten forček vyšel výborně a bude z toho gól. Pearson tam byl relativně už dlouho vidět na tom ledě, už tam měl několik pěkných příležitostí a v tomto případě už se také poprvé prosazuje. V dnešním zápase je to dokonce jeho druhý gól, takže je to právě on, který teď, řekněme, se snaží pro Anaheim zajistit první vítězství v tomhletom ročníku, protože, jak jsem řekl, tohle je pro Anaheim druhý zápas, ten první prohráli. Bylo to se San Jose, nejsem si teďka jistý výsledkem, ale myslím si, že to bylo právě proti tady tomuto týmu. Pokud se geograficky nepletu, tak jsou to všechno týmy, myslím tím Anaheim i San Jose v LA. Ale možná se pletu, ale vím, že je to tam tak nějak kousek od toho, takže Pelkase se dobře ještě otáčel, to by mohlo být do protipohybu, ale tomu naštěstí nevyšlo. Ale ta střela nedopadla. A teď už si říkám, že nějaký zákroky mám, tak teoreticky už bychom klidně mohli vyhrát. Já předpokládám, že nebudu mít úplně jakoby dobrý známky, ani za zákroky, ani za nic podobného, protože prostě v tomhle případě, tak vzhledem k tomu, kolik jich mám, tak prostě to nebude dobře hodnocené. To si myslím, že jestli budu na C, tak budu asi rád. Každopádně tady se teďka dobře dostal jeden z našich hráčů. Ale s tou střelou bych řekl, že čekal až příliš dlouho. Díky čemu už teda se dostal do horšího střeleckého úhlu. A teď pozor. Dobře, tam teď jeden z arizonských vystihl tuhle tu nahrávku. No, to jako mohlo vypadat zajímavě. Nevím, jak by jsem mohl reagovat líp, protože kdyby ta střela přišla, tak kdo ví, kam by mířila. Strašně špatně se mě odhadují ty střely, jakoby, kam bych si měl stoupnout, protože většině případů tak jsou ti hráči natolik šikovní, že to dokážou dát na jednu i druhou stranu, takže v tomto případě tak si prostě většinou nejsem úplně jistý. Každopádně Arizona hraje bez brankaře, dostáváme se do posledních 40 sekund. Tak, já jsem to teďka rozehrál, doufejme, že to bylo správné rozhodnutí. To vypadá dobře, Pearson by si mohl dát hat-trick, a je tam. Pearson to prostě dneska vzal celý na sebe, vzal celý svůj tým na záda a v tomhle případě je to pro ně hat-trick. Skvělej stop do téhle sezony. Podařilo se mu to na výbornou, získal tady to důležité a myslím si, že v tomto případě tak není pochyb o tom, kdo bude první hvězda tohoto utkání. Ani Keller si teďka nevystřelil, znova tam byl připravený než jeden z našich hráčů, který to tam skvěle zvládl. A udělá to znova, chudá Keller, ten tam teďka dostává docela bídu.
u toho mantinelu, stejně tak teďka, ale teda z druhé strany, tohle bylo taky docela nepěkný. No a vypadá to, že v tomhle případě taky se přijde střela. Lekl jsem se, protože Kessel to mířil hodně zvláštně, tak nakonec šla mimo. No a my z toho máme teda vítězství, ale jak říkám, myslím si, že v tomhle případě tak to je takový jako vítězství, nevítězství, schválně. 7 střel, 101 gól, to je prostě prd, to je jako... Celkově máme teda C+, což je to, co jsem teda doufal, takže to nám nakonec teda vyšlo. Každopádně... No, co vám budu povídat, lidi? Byl to takový zápas, nezápas. Samozřejmě jsem rád za výhru, ale věřím tomu, že i vy jste si tak nějak říkali, jako tak... co se vlastně děje, protože tak nějak si teďka říkám to v hlavě i já, protože prostě ta hra je strašně zvážně nastavená, prostě tam je strašně velký rozdíl mezi tady touhletou obtížností a tou trošičku těžší, protože v ten moment tak to je prostě najednou strašně těžký. Každopádně dobře, dostali jsme 2 body na to, aby jsme se dostali na jedničku tohoto týmu, to je zase fajn takhle vidět tu formaci, ve které jakoby nastupujeme. V tomto případě kolikátej jsme brankář, protože v tenhle ten moment tak to tady samozřejmě znamená, že máme přece jenom větší šance se podívat na to vlastně vůbec, kdy budeme nastupovat do toho zápasu, nebo kolikátka jsme jakoby v tomhle tom týmu, takže v tomhle tom jsem asi rád. Jinak pojďme na týmovou souhru. Asi dáme zase spoluhráče. Sice nám to trošku zhorší značku, ale v tomto případě tak se snažím prvně samozřejmě zase. Stejně jako v té sérii za útočníka si prvně vybudovat reputaci u týmu a uvedení a teprve potom ve značce. To si myslím, že dělám správně. Tam si myslím, že by se to nemělo dělat jinak. Že takhle to tak nějak správně. A hlavně podívejte se na to. Značku mám 150, vedení 175, souhru s týmem, nebo tým jako takovej, protože souhra s týmem u brankaře je taková zvláštní. Označení, tak je 225, takže v tomhle tom případě jsem asi v pohodě. Co se týče dalšího zápasu, tak do něj zastupovat nebudeme. Detroit tentokrát chytat tedy nebudem. Každopádně další zápas je zase s Arizonou a nakonec ani tenhle ten nebudeme chytat. Dobrá. Mám na tím 3 prohry. Jediná výhra, co tam je, tak je díky nám, což je docela vtipný takhle sledovat. No a možná právě proto se teď do dalšího zápasu postavíme proti Dallasu, tak uvidíme, jak to bude s tady tímhletím zápasem. Samozřejmě takhle na závěr tohoto videa bych chtěl upozornit všechny z vás, kteří se těší na Cyberpunk, protože zítra bych ho teoreticky měl streamovat zde na YouTube a nebude to úplně krátký stream, chci to tak nějak vám ukázat, nastavit si postavu a celé se to tak nějak prostě s vámi ošahat, takže se na to můžete těšit, bude to asi minimálně třeba 2-hodinový stream, jestli ne třeba i další, takže na to se určitě těšte. Každopádně dneska už si tady užívejte zbytek tohoto dne, stream dnes nebude, takže se klidně koukněte na záznam toho včerejšího streamu, no a jak jsem samozřejmě naznačil a také ukázal v rámci toho, řekněme zase vstupu soutěžního, tak probíhá soutěž SSK eSport, takže se do ní určitě zapojte, v popisku videa máte odkaz, případně se koukněte zpátky na začátek tohoto videa, kde jsem o tom více mluvil. Teď už je to tady všechno, mějte se krásně, díky moc, že jste koukali na tady tohleto zvláštní video za Golmana. Nedá se nic dělat, nedá se svítit, prostě to tak teďka v tuhle chvíli je, ale vítězství to bylo a doufujeme, že i proti Dallasu to nějakým způsobem zvládneme. Mějte se krásně a uvidíme se zase příště. Čau!